Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything. Here's your story, let's begin. The world is fine, come on, dive in. The future. Čau, moje jméno je Vláďa a já vás vítám u dalšího dílu Shut Up! Ano, je to zase tady a každopádně jsem vám psal na moji facebookovou stránku, ať mi dáte zase nějaké vaše inteligentní otázky a máme je tady. Takže, let's go! Ty vole, to zase bude z toho poseru. Uděláš nějaký video s Mentem a Gogem? Kamo, to video už je hotové. Ne, kecám, já jsem s Mentem, jsme se domlouvali na nějakém videu a uvidíme, no. Já to nějak nehrotím jako ty spolupráce. Já se tady točím. Za kolik bys poboral pandu? Vypadám snad jako někdo do bora pandy? Vypadám snad jako někdo, kdo potřebuje borat pandy a ještě za peníze? Za 50 tisíc a účet máte dole v popisku. Je něco, co by si chtěl dokázat, že to v tobě je? A naopak, dokázal si něco, co si ale nechtěl, aby si to dokázal? Tyba, ten mindfuck jako svině, ty vole. Prostě za rok 2015 se to jako nestalo málo. A prostě ne, jako ten rok 2015 beru jakoby hodně dramatický, ale přitom ke konci už to bylo to nejlepší, že já si vůbec nemůžu stěžovat. Už si někdy házel petardy mezi lidi a jestli jo, měl si zachvat smíchu? Jasně, já normálně vezmu petardu a řiju to do kapes. Ne, proč bych to dělal, snad na den. Rozumíš si s Petrem Lexou? Já nevím ani, my se moc nebavíme. Já nevím, já to youtubery moc nehrotím jako takhle, mám takovou tu svoji crew jako je Mad Bros, vedle Blazer, ale jako nehrotím to nějak, asi jo, jako... Bavíme se, ale jako žádná sláva. Natočíš něco s Vadimem? No jestli mu pošlu ty záběry, co mám v kompu, tak určitě ano. Od kolika let si začal natáčet? Já myslím, že od 18. Od 18 jsem chtěl zahrávat velké love a tak. Která videa tě točí bavit nejvíc? Teď ty pranky. Pranky hodně jedu, pranky jsou taková ta pohodka, klasika. Nestěžuji si, já jsem ty prankoly rok dal k ledu, ale prostě jako v pohodě, no. Bude další napodobení na Viral Brothers? Máš holku? Nemám holku. Jsem prostě sám a skončím sám. Protože jsem protivka, kámo. Jsi průseraš? Jo. Chtěl bys si mít někdy dítě? Ty jo, nevím. Já sám ještě občas dneska chodím do hračkářství, jo. Takže jako si představím to, že bych s tím dětskem musel jít kupovat hračky, tak bych mu je dost záviděl, takže ne. Co Silvestr? V pohodě, baby. Úplně všechno na hovna. Ne, kecám, Silvestr dopadal dobře. A to jsme, jak jsme právě nakupovali s Blazerem. Jsem si říkal, tyjo, toho bude úplně málo, to je úplně v prdeli, bude to úplně trapas. Najednou všichni byli úplně nadšení. A já jsem se užil taky, takže v pohodě, Silvestr byl v pohodě. Kde je tvůj nejlepší kamarád? Já prostě... Já nemám. Nejlepší kamarád. Je tady Blazer, bydlíme spolu. Jo. Máš snap? Jo, mám snap, ale moc ho nepoužívám, co se tam vyfotím svoje koule. Kecám! Nebudu si nikdy fotit svoje koule na Snapchat, pane bože! Dělaj to buzny! Když jsem cítil nejvíc trapně? Jo, já už nevím, já už jsem... No asi když jsem chodil po centru a měl jsem falešný knír. Pícháš si něco do koulí? Milá Adel, píchám. A hádej, co si tam píchám. Normálně špagety! Máš rád Jirku Krále? Máš rád banány? Jo. Proč tak honíš? Proč tak voníš? Protože mám rád voňavky a rád voním a když někam jdu, tak voním, abych lidem voněl, takže rád voním. Jaký to je být šéfis, kamo? To je úplně nejvíc top, co může být. Když jsi šéfis, kamo, tak může být úplně všechno. Velký koule, velkou prdel a to je všechno. Takže tak. Čteš nějaké knížky nebo si vyjeba na opice? Jo, teď zrovna čtu nějaké knížky právě. Já se snažím vzdělávat, víte? Když teď mám chvilku pauzu od školy, tak si kupuju aspoň knížky nebo takhle a tak. Já rád čtu biografie, protože mě to tak do života něco dává od těch druhých lidí. Do prdele, zas mi jdu... Třeba Benedikta Cumberbatche, potom tady mám Jak se stát dokonalým prevítem, což je fajn. A potom Nebe je všude, což jsem zjistil, že je román a... A já jsem myslel, že to je nějaká knížka, která mi sice možná do života něco dá, ale po tomhle se budu trochu cítit jako gay. Se můžete i podívat, já vám dám
dole do popisku určitě nějaký odkaz na nějaké knížky, takže se můžete mrknout. A víte, co uděláme takovou věc? Vyfoťte svoje knížky, které zrovna čtete na Instagram a dejte tam hashtag ukáž, co čteš. Já vám to ještě napíšu dole do popisku, ale dejte to tam a označte mě tam, já se hlavně podívám, co čtete vy. Určitě jo, takže to nebude podle mě špatný. A můžeme se podívat. Hashtag máte dole, takže to určitě. Vyfoťte, dejte ten hashtag, já se dneska podívám určitě. OK, baby? Co posloucháš? Tak to je snad jasný, ne? So crack a bottle, let your body waddle. Don't act like a snobby model, you just hit the ladder. Uh-oh, bitches hopping in. Tohle je velmi důležitá otázka, prosím, přečti to a hlavně soukromí. OK. Vláďo, miluju tě. Znají se mi o tobě erotické sny. Tak, a tahle série tímto končí. Kurva. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, jestli se vám líbilo, nebo je teda dát like a tak dále a tak dále. Já se zatím s váma loučím a pro další otázky a takhle mi určitě pište na Ask, ano? A hlavně mi nepište vaši erotickou fantazii, kde jsem já. A já jsem četl někde nějakou povídku, že třeba píchám kluky a takhle a to mně se nelíbí a já to nerad čtu, já se pak představím, malem se poblíju u stolu. Takže já se zatím s váma loučím, nejka zatím, čau čau!